A zdravím, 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 zdraví vás Vlkodlak a vítejte při zahájení projektu Mars, protože sledujete další Megabox. Nikdo ve skutečnosti neřekl, kdo vlastně jsem. Já jsem totiž Ninecat! No nic. Takže dneska, jak už jsem řekl před chvilkou, poletíme na Mars. Ano, poletíme. Ale ještě na to nemáme raketu. Tu si teďka uděláme. Mám už tady nějaký části připravený. Není to všechno. Potřebuju ještě udělat jeden tenhle ten heavy plate. Ten se dělá z rov meteoric ironu už. A no, je to celkem jednoduchý. Stačí udělat jeden klasický plate. Já nemám bronz. Jo, jasně. Bronz. Tady. A jeden kopr. Tak, počkáme ještě na bronz. A co se dělo v offscreenu? Nic. Vůbec nic. Bohužel. Měl jsem trošku více práce s Traincraftem. Takže jsem... Ježíš, tam neletím. Tak jsem na offscreen trošku... Ježišmarja! Vlkodlak. Pryč. Tak jsem na offscreen trošku kašlal. No, ale ovšem vůbec nevadí. Potřebné věci na raketu jsem si dodělal dneska před natáčením. A jo. Teď už můžu udělat ten plate. Tak. Sem si zatím hodím rov meteoric iron. No nic, to bylo celkem rychlý. A stlaskáme to takhle do sebe. Jo, nestlaskám. Nejdřív se musí udělat ten plate. A pak se to dá stlaskat do sebe. Pojď. Dráž. Tak. Teď to můžu stlaskat do sebe. Jinak mám připravený backpack s nějakou základní výbavičkou. Což mi připomíná, že nemám kuši. Ale to nevadí. Kuši. Jak se dělá crossbow? Crossbow. To bych mohl udělat. Nevím, kde jsem tu kuši nedávno nechal. Toto chceš, sticky. Jo, jo, sticky. Sticky tady, nevidím, co ta druhá čestka. Sticky 2, potřebuju 3. Sticky... Já nevidím. Nejsou. Nemám sticky. Nemám, dobrý. Plný inventář. Taky dobrý. Takže sticky. String. Dřevo. A tohle to si schovám do téhle čestky. Tak. Tak. A uděláme crossbow. Tak, už mám kuši. Důležitá věc. Sticky? Dobře, já. Jo, jo, jasně, v pohodě. Great.
Kopr nepotřebuju, steel nepotřebuju, kosti nepotřebuju. A tohle tam taky myslím mám, dřevo nemám, kobl nepotřebuju, tohle budu potřebovat. No už tam stejně není, OK. Vemu si tady další náboje do kuše. Odložím si tady všechny zbytečnosti. Jo. A ještě nějaký mečík by to chtělo, ale já mám tu fist, takže si nechám fist. A kdyby to nefungovalo, tak tady mám meč. Yes. OK. Takže. Tenhle ten... Aha, špatné, tady. Ten plate už mám hotovej. Takže já jdu do místnosti, kde se kraftějí helikoptéry. Já tady mám připravenou tier jedničkovou, což... F-cam. Jo, je plnej fuel. Tak. OK. Tier rocket next, moon buggy, nechci tohle, chci. Tak jo. Takže, tohle sem, tohle sem, tohle sem, teď nevím, jestli tohle takhle sem, ale vyzkouším to. A tohle takhle sem, jo jo, funguje to, a ju, a mám tady Tier Rocket 2. A nesu si raketu, nesu si raketu, nesu si raketu, nesu si raketu, nesu si raketu. Jo, výborně. Takže mám raketu. Což je pecka. Tady mám fuel, load fuel. Tady není nic, tady mám připravenou rafinérku. OK. Takže sem hodím. O, ona je velká. To je velká raketa už. Load fuel. Je to už jako plná, jo? Ne, ještě se plní. OK, necháme ji naplnit. A mám tady wind turbínu a ve svém baťušku, dám si tam taky do baťušku, mám připravený teleportery. Je to na ten teleport, který mám vedle, no vlastně, mám ho dole, tam jak mám na měsíc, tak tam bude stát vedle na Mars. Jo. OK. Tady už mám zase plno, takže... Je to plný, takže cesta na měsíc, aha, cesta na Mars, může začít. 3, 2, 1... Oh, lala. No, a je to víte kde. 3, 2, 1! 3, 2, 1! Teď! Jo! Hoho, nazdar! Uvidíme se jindy! Jsem vidět v té malé raketě, malé ve velké raketě. Bugy.
Já už to stichlo. Za chvilku tam budem. Jo, už jsme tady! A budeme chtít... Fuel of Life, co to je? Netuším. Chceme Mars. Send to Dimension. A je to. Oxygen. Já jsem v koulích. Tak tohle je hustý. Tohle si vemu na cestu zpět. Takže tady je naše útočiště na Marsu. A my jsme právě pokořili Mars. Jo. Takže už to začíná. Začínáme zakládat waypointy. Základna. Tady bude základna. Dneska jsem se rozhodl, že to tady prozkoumáme. Oh, meteorit. Yellow slime link egg. What the fuck? Vykopu. Jo? Haló? To nejde vykopat? Tak nic. Divný. Tak tohle je hustý. Tady jsou nějaký rudy. Oh my god, co to? Ježišmarja, co to je? Aha. Jo, to je tenhle ten malej sráč. Umři! Tamhle je nějaká mléčná dráha, nebo co to je? Nebo nějaká galaxie spíš. A. Vůbec, kde je Země? Tamhle, taková malá, ježišmarja. Jo. Copper ore. To je co? Dash ore. Co to je? Unrefined dash. Tin. Fine. Unnamed. Aha, já si ho můžu pojmenovat. Van Dam. Mars. Fajn. OK, tady začíná nějaká noc, nebo co to je? Každopádně. Time set 0. Já bych dal den, aby jsme tady viděli, co se děje a co se neděje. Monster tady bude, koukám, jak si tři prdele. Tak pojď. Jo, jasně, ty na mě takhle. Umři! On mi pomáhá je zabíjet. No, zabíjí se to děsně, ale.
Tady je díra. Sluč. Oh. Akorát rychlý běhání tady jaksi nevedou. No nic. V okamžiku, jak se nadskočí, tak ta rychlost jde pěkně do kill. OK, to vůbec nevadí. Prozkoumáme tady část Marsu. OMG, co to je? Jo, to je noda. Trapný. No. Tamhle je další ten sluč. Ty, co to tamhle to je, ty vole? OMG. To je dungeon! To bude dungeon! Jo, dungeon. To bude ono. Jo. Takže našel jsem dungeon. Oh. Já se tam bojím. No, vy tady asi budete muset počkat. No, ty taky. Počkejte tady. A já jdu prozkoumat ten dungeon. Dungeon 1. Jdem tam. Teď. No těpic. A těpic. Utač! Ups. Potřebuju... Slyším silverfishe. Oh shit. Pode mnou jsou nějaký fleky? No, umři. Oh shit. Takže začínáme z veselo. Shit! Ty vole, naspeedovanej! To je zlý. Shit. Ty vole, málem jsem si čurnul.
Ah! Fuj, jsem si tě lek. Tak, máte po parádě. No. Proč to tady generuje tyhle torčky? Když tady absolutně nefungujou. Divný. Ups, ups, ups. Umři. O, oh, tady to generuje. O, oh, další. Jo, bouchni, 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 bouchni ty špíno. O, oh, další tamhle. On tam uvíz, on tam uvíz. Ha! Neděj si z toho srandu. A normálně mu jí na kurz. Na ty zheblino. Sakra. O. O. Vstup někam. Ops, nein! Nech mě bejt. Výborně. Jo. Ops. Ne, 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 bouchni, bouchni, bouchni! Bouchni, bouchni! Bouchni! Hoši, ty spajdři, to je děsnej vořech. Bouchni, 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 bouchni! Ne, ne, ne. Na. Kdo je s... Aha! Já nepotřebuji torčky! Ha, mám tenhle torčkovač. Ups. Na ty cipe. Oh my God. To si jako děláš prdel. Tenhle dungeon je úplně k hovnu. Ups. Aha. Jo, aha. Vůbec. Bouchni. No nic, tak tyhle dungeon je úplně k hovnu. Takže beru roha. A pokusím se najít nějaký další. Dělám znova time set, takže byste toho měli zase... Oh! Oh! Já chci toho dinosaura!
Mám dinosaura! OK, takže Dungeon 1. Pokračujeme dál. Že kdybych našel bosse bez čestky, tak tady je čestka. Hehehe. Zdá se mi to? Nebo je to další dungeon? No, konečně. Ah, moc hezký. No. Ty vole, teď jsme nakoupili. Dungeon 2. Už píšeme waypointy. New Waypoint Dungeon 2. Jak tenhle díl vám asi ostříhám, protože byste toho měl, z toho měli tak akorát, jak se chodí na měsíci. Oh, lala. Co to sakra bylo? Oh. Ok, tam něco je? Oh my god! Lázně? Oh. Tak tady musím bydlet. Je to nějaký bakteriál sluč. Tady asi nebude vhodné bydliště. Ale jako místo je to hezký. To jo. Ale slyším tady hromadu silverfishů. Ops, ops. To nejsou silverfishky. To jsou nějaký malý švy. Ne! Chtěl jsem říct svině. No. Aj. Aj, aj, ne, všechno to tady. Dobře, tady se nebude bydlet. Oh, no tady to už je lepší, tady už jsou čestky. Oh, music disk. Ničemu. Ops, jo, už jsem se lajk, že tady něco je. Ah! Fuj. Ha. Na, ne, na. Ah. Nepotřebuju ani crossbow. A ani torčky. Tamhle vidím na minimapce nějakou místnost. Aha!
Thomium X. Oh shit. To bude boss. Uši, tady bude boss. Co mám od toho čekat? No, strach mám teda velký. Svítím to tady pořádně. Zelený vajíčka. Ježišmarja! Co to je? Tak tohle bude těžký sekec mazec. Jo, já musím odpalovat ty entíčka. Musím se najíst! To je těsnej bourák. On mi dal! Ne, musím se uklidnit. Uklidni se. Oh, tříhlavá nespůra. Ho. Jau? Cílej to taky trošku na mě. Hoho! Na! Já ho celkem dávám. Ježišmarja! Pojď, ty šmejde, zelenej! No! Mám klíč. Hele, on vykopal to vejce. To chci. Musím mít. To musím mít doma. To totiž nejde vykopat. Jo, a ty žlutý srdíčka. Jo, ty se jaký hodí. Nechci. Z toho se líhnou ty creepsy. Nebo ne? Asi jo. Těžko říct. Ale to vejce musím mít doma. OK.
Jo, tak konečně uvidíme, co je obsahem tier dvojkový čestky. Vemu si klíč. A buch. O. Oh. Co to je? Tier Rocket 3. Coming soon. Výborně. Tak to tady asi nehrozí. Ale... celkem bědička. Safarinet. To se bude hodit. Každopádně nechám si tady zase waypoint. Tady si dáme waypoint. Waypoint chest 1. Tak. A já bych to tady asi už ukončil. Co je tady v těch čestkách? Jo. Pač nemám tušení, jak to dlouho už točím. Takže tenhle dungeon byl mnohem lepší. Oho! Proč tady těch šmejdů je tolik? Oh, no nic. Já udělám waypoint základna teleport. Tak, tady bydlím. Prozatím. Abych to tady... jo, tady vlastně musím parkovat. Oh. Tady nemusím používat ani query, tady se ta základna může postavit do týhle džuzny. A ještě musím udělat jednu věc. Protože mi dochází kyslík. Cobblestone. Vezmu si tenhle ten surface rock. Tap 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 tap. Mám tady hromadu věcí. No, ale mám backpack. A to je důležitý. Že nahážu si sem věci takhle z Marsu, tuhle tu týr roketu potřebovat už nebudu. Tohle potřebovat budu, tohle a ještě tohle, nahážu si to už sem takhle do hotbaru. Teleporter. Tak. Šup, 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 šup. Šup, šup, šup. Tak. Nejdříve nastavíme nic. Nejdřív prout. Tak. Jo. Z baťušku bych si mohl vyndat i tu wind turbínu. A jestli všechno tak blbě dělá. O, je tady vzduch. Což vypadá dobře. Nabíjí se to pomalu. Ale to nám je jedno. Teď sem švihnu chunk loader. Tak. Zatím tady. Radius 9 chunks. OK. Tak jo. A dám sem
dvojku. Idl. A nastupuju. A to byl konec. Na Marsu, dělám si srandu. Ještě se tam podíváme. Ale jsme doma. Takže tam, kde jsme video začali, tam ho taky skončíme. Tady koukám se, ale vůbec nic nezměnilo. Takže. Já bych to tady ukončil. Pač nemám tušení, jak dlouho točím. Takže bych se podíval. Takže já bych se s vámi chtěl rozloučit pro toto video. Komu se video líbilo, nezapomeňte tu zanechat like. Komu se video nelíbilo, nezapomeňte tu zanechat dislike. A pokud chcete vidět další díly z Megaboxu nebo z Traincraftu, nezapomeňte tu zanechat odběr. Já se totiž na vás těším u nějakého dalšího příštího videa. Mějte se hezky a čest, paninko! Pro příště.